Takže čabas, tady čabas a vítám vás u dalšího videjka. A můžete vidět, že se mi povedlo to udělat tak, že to vypadá trošku víc, jak kdyby to bylo na plný obrazovce, jenom možná dole trošku něco je vidět. Ale jinak to je úplně super. Takže to mám takhle hezky nastavený. Tak ještě to chci možná trošku poštelovat. Třeba takhle. No. A dneska si v minulém díle jsme zabili bosse, dostali jsme se do tady té nové lokace a naučili jsme se tady ten útok. Neboli upgradeli jsme naše čepele chaosu na level 2. Já jsem dal trošku těch orbů do toho efritu. A tady to je úplně mega. Prostě tady ten útok. Minule jsem vám neukázal, že můžeme udělat i tohle, takže to je taky super. A teďkon? Ne, sakra. Takhle ne. Takhle. Takhle si jdeme krásně dolů. A vezmeme si tady orby, protože jo. Můžem. Je to na to nějaký oranžový. Byste měli úplně oranžový. Počkejte. No už to tak není, to je. Ještě, že tak. Fajn, teďka tady můžeme takhle skákat ty krásně do strany. Mě tady tu hru už jsem jednou dohrál. Máme tady savek. Takže to rovnou saveneme. OK, a teďka začíná peklo. Teď tam stoupíme tam úplně na pohodu, na pohodáře. Koukejte jak. Počkej, tam někdo je? Proč ji probodáváš tu nevinnou ženskou? Tak co? A tak s nima to nebude tak lehký, jak můžete vidět. Protože vy tady to musíte udělat asi tak 1000krát. A potom u nějakých musíte ještě točit jakoby tím joystickem, abyste jim tu hlavu usekli nebo tak něco. Takže na ně už to kolečko zase tolik neplatí. Tady už to tak lehký není. Okay. Ale možná budeme mít už doplněný efrit. Aha, tak ne. Tak prej ne. Tak si dáme aspoň orby do efritu. Já ty koukám. Já si to zase nepamatuju. Ne, kam máme jít sakra? Tudy někam? Ne, kam máme jít, sakra? Tam nejde přeskočit. Já si to fakt nepamatuju. Já to fakt nevím. Já myslím, že někde tady na stranách byla nějaká cesta. Jo, tady to je. Tak už vím. Super. Tak jo, pohoda. Pohoda. OK. Tak to ne. My nechceme žádný velký fighty. My vám nic nechceme udělat. Fajn, tady se pěkně hodí tady ta naše schopnost, kterou vůbec neumím používat. Šic. Zhebněte. Tak, krása. Ale ty expy jsou z nich... Ty orby jsou z nich úplně krásný. Tady něco? Jo, tady něco. Tady to je takhle smyslem víckrát, že tam něco je. Teda myslím, jo.
Minimálně ještě jednou tady podle mě ještě něco bude. Zahrajeme si na slovku. Zkuste mě najít. Jo, životy si 100% vezmu. Ne, co je to tam vzadu? Že by? Jo, už jsou tady archerové. A to si pěkně nakaďte. Nakaďte si, říkám. Archery žádný nechci. Tady. Vidět. Tady to už je nemožný prostě. Tady to se nedá nějak jinak udělat. To prostě nemůžu přežít. A ten hard. To nejde. Tady taky něco je, takže super. Kdybychom měli třeba vylepšený už ten Efreet, kde bychom měli aspoň život nějaký tady ještě. Lepší. Ale ne. Tak ten Efreet možná za chvilku, podle toho, jak moc orbů nám tady dávají. Vidí. To je mega. To je super. Ty orby. Nám dali prostě takové tak 300 jsou orbů jen tak, forfán. Z ničeho nic. Předtím byly ty orby úplně prostě vzácnost. A teďko, no. Teďko nám je prostě dali for free. Tady to si pamatuju, tady do toho... Dypa. Nějaká melodie. Ajajaj, to bude špatný. Někdo tady hraje na píšťalu. A teď to ještě není ta moje nejméně oblíbená část. Takže to je ještě celkem fajn, jo, tady ta hra. To je ta část. Tady nemůžete jít do toho věci, do toho kouře, ale když máte nějaký oheň, tak můžete takhle s tím tak ten oheň, ten kouř nějakým způsobem... No prostě ten oheň se počítá jako obrana proti tomu kouři. Jo. Kuřáci hloupí, to tady úplně celý zakouřili. Fuj, tajbl. Že jo, lidi. Ne, první medúza. Nejdřív to tady zkusíme zavřít. Ne. Tak to snad ne. Ne. Ok, tak asi první máme zabít tu medúzu, ale to potom přijde hnedka další, ne? To musíme prostě točit. Nedošlo to na mě, co? Já, tady to už je, jo. Hele, nakaď si. Hej, tebe nezabije. Prčic. Ok. První asi zabijeme tu medúzu, brej. Teď se musím naučit používat i ten heavy útok. No, hodili by se nám ty životy tady. Vem si je, ty hmír. No tak, to snad ne. No, takže nemám šanci. Bez těch životů prostě nemám šanci, když se je nestihnu vzít. Asi musím stihnout vzít ty životy. No, dělej. Yes. A teď co uděláš? Počkej, můžu jít to zase... Yes, můžu. Tak teď tím pádem hrozně easy. Když to můžu vyblokovat. Jo, je to taková strabácká taktička, ale můžu to udělat. Fajn, no tak tady už to začíná být celkem na prd. Protože ty medúzy, jo, ty nejsou moc příjemný. A tak dělají, zavři to, já si myslím, že jsem přeleze ještě jedna. Myslím, že jo.
Jasně, že jo. No, super. Protože tady to se nedá vyblokovat. Ahoj. Omlouvám se za střih, mámka přišla do kuchyně. OK, teďkon trouhelník a teďkon kostka a teďkon easy win. Yeah. No, životy z ní dostat prej nemůžu. OK, lidi, 42 hitů. Takže easy, boys. Souli, samozřejmě dáme zase do F-Reatu. A za chvilku bude konec toho videa, za minutu. Teď musíme vzít tady tu pochodeň, nebo co to je. Přijít s ní tam k tomu senu a to seno pomocí té pochodně zapálit. Kdybychom to udělali hnedka a oni by nás střelili a pravděpodobně by se jim povedlo nás střelit, tak by nám ta pochodeň zmizela a museli bychom si pro ní dojít ještě jednou. Takhle stačí jenom přijít sem a hodit ji tam. Takže tady můžeme ještě jít. Máme ještě chvilku čas. Ale za chvilku se s vámi rozloučím. Můžu jim vyblokovat? Jo, můžu. Super. OK, takže já se s vámi loučím a čabas.